Takže zdravím vás, dámy a pánové, u vyhlašování soutěže na hru Dota 2. Vybral jsem teda přesně 15 lidí, jak jsem říkal, a... tak tady vidíte těch 15 lidí, vybral jsem to podle stránky random a tam jsem prostě dal ty komenty a ono to tam vyjelo nějaký... musel jsem to ještě nějak dělat, protože někdy mě to našlo i dva stejný, takže jsem tam pak někoho prostě přihodil, jakoby... podle mé volby. Jinak, mám tady těch 15 klíčů, jak jsem ukazoval, ale budu po vás požadovat jednu důležitou věc. Budu požadovat váš e-mail, anebo váš Steam, ale spíš váš e-mail. Já bych to poslal na e-mail, teď to ukážu. Poslat klíč. Jo. A tady napíšu váš e-mail, bla bla bla, zavináč, bla bla bla, tečka, bla bla bla. Potřebuji prostě váš e-mail. Jinak bez toho to nepůjde, anebo teda ten Steam, ale to bych vás musel mít v přátelích a to by bylo podle mě víc zdlouhavý, takže bude teda stačit ten e-mail. Jinak, tady máte ještě jednu výherce, dám ještě na YouTube do popisku, jinak opravdu vám gratuluji, doufám, že si tu hru užijete, je to fakt super hra. Někdy si ji taky rád zahraju, můžu si třeba zahrát i s váma. A jinak omlouvám se, že vyhlášení mělo být prvního, ale psal jsem tam minule, že může se to kdykoliv změnit. Takže teďka to je na to třetího, jinak. Jinak teda, jo, ty doty, jich tam 15. Jako se 16, no tak tu jednu tu nechám, kdyby něco, no, teď víte. Takže to bude asi teda všechno, opravdu vám gratuluji, že jste mohli, nebo já vám i děkuji za to, že jste se zúčastnili mé soutěže a gratuluji výhercům. Doufám, že si tu hru užijou, je to fakt pecka, prostě strategie, jak má být. Takže já se s vámi teda loučím a možná při další nějaký soutěži teda. Takže zatím čau čau. Aha, ještě tady musím stopnout.